šli to slyšet, no, tak prostě porno, to je urážka sexu. To je prostě proti mému přesvědčení. A tam si fakt najdeš, co potřebuješ, jako, tam máš i romantický sex, no, má je porno pro holky, ty vole, ještě, jak s romantikou se na konci vezmou. Na romantický sex natočený na kazetách. Je to prostě teď už jsou DVDčka a to flešky. Sex, to je prostě za peníze a já jsem za sex nikdy neplatil a prostě veškerý porno je urážka prostě sexu. Proč? Protože to není přirozené. Tak jako pro ty holky už to je přirozený, ale pro ně je méně přirozený jít do sámošky prodávat na kasu, tak všechno porno. Všechno, co je za peníze, není přirozené. U sexu to platí obzvlášť. A ty holky se to užívají, oni to tak jako berou. Ne, oni si to neužívají. Ale některý jo, oni to jdou schválně. Oni si to neužívají. Tak to žádná, jo, z nich. Oni to dělají za peníze. Tak jako to i ty prostitutky si to kolikrát užijou. To je fabrika na sex. No, a? A to prostě je pro mě nepřirozený. A já veškerý porno považuji pouze za prostou náhražku všeho. Jo, prostě jak sex jako všeho. Má být o sexu, ale tohle to je obyčejný. Ale porno je o sexu, ne? To je obyčejný prcání za peníze. A to jako ve finále, no to je jedno, víš jak. Ne, není to jedno. To v tom je obrovský rozdíl, Kubo. V tom se hrozně pleteš. Sex mezi dvěma lidma je pouze v soukromých. No, to taky občas úplně ne. A ty lidi si to musí užít. Jo, já jsem taky zažil trojky a čtyřky. Počkej, a bylo tam víc kluku nebo holek? Ne, to bylo kroplík řek mládeží přístupný. Šukal se jak berušku, protože víš proč? Jsem šukal jak berušku. Proč tě nevzali do kolektu? Ne, protože jsem mohl. A kdo tam byl, holky nebo kluci? Debile. Tak jako v trojce můžou být dva kluci a jedna holka, ne, a jedna holka, dva kluci. A ve čtyřce tam to může být ještě různě. To bych v životě nepřipustil. No tak, tak co teda? To bych v životě nepřipustil, protože při několika četech sexu. Ty máš zavřený oči, ty se to mě promítáš. Ano, promítám, protože... Zpátky jako, do minulosti s Pepikem. To bylo krásný. To bylo krásný, já si ten film klidně opět přehraju. A jde to, protože, s touhle pamětí? Ano, ne, protože na takovýhle věci se nedá zapomenout. No, když jsi na srečku, tak jo. Ne, tak já jsem při takových věcech nikdy na sračky nebyl. A ty holky? A já jsem si tenhle, ani holky. A já jsem si takovýhle sex... Jseš možná, tebe neberu. Já jsem si takovýhle sex vždycky užíval. Ale ty holky taky, protože to byly... Tisíce děkových dopisů, gratulace na ulici. Ne, Pepa do každé rodiny. Ne, hele, přestaň cintat. Ale jako já se ujišťuju o tom, že tohle se všechno odehrávalo v Rybitvi. To mě bylo tak nějak... Rybitvi, tam to taky není špatný. To mě bylo tak kolem 35. A to jsem byl opravdu mistrem světa. A já jsem dokázal vojet 5 holek, ať již bych se u toho zadechal. A co oni? Kardiostimulátor 5. To bylo podle toho, no, jako ujišťuju tě o tom, že jsem každou holku dokázal uspokojit tak, aby prostě si ten sex prožila.
vždycky jsem dokázal každou ženskou uspokojit. To je na ten Mike podíval jako vážně. Žádný štětí, který to vedou jako zaměstnání, jsem naštěstí nezažil, protože já jsem nikdy za sex neplatil. Ne, v pornu za to neplatíš, to oni platí tobě. Já vím. Ale já bych se ani prostě nějakýho porna nezúčastnil, protože to je proti... Ani jako vlastního porna? Ani vlastního porna. Ne, rozhodně bych si to nenahrával. No tak to já jo. Já ne, já jsem toho názoru, že sex mezi dvěma lidma je vysloveně intimní záležitost a každý mu je potom hovno. A že jsem tak to nemusíš nikomu ukazovat. A že jsem byl prase, to jsem... Počkej, jak byl? Byl, prostě to je jako každý chlap. A vás jako něco změnilo, nebo? Prostě každý chlap musí prožít všechno od A až do Z. Tak nějaký písmo, abych úplně vynechal, jako... To jako, ale už to vypni a všem. Jakou radu na závěr? Všem, co mě je na porno, tak jsem toho názoru, že by si ho měli hodit bez televize. Tak stačí telefon? Telefon. To dneska všechno se odehrává na telefonu. Ne, já jsem toho názoru, že prostě... Bez porna je život lepší, jo? Klidně se můžou koukat i na telefon, protože stejně všichni čumí na telefon. No právě. A nejvíc se sere, takže prostě čumějí na telefony v práci. Já bych jim prostě telefony práci prostě sbíral, protože jako práci jsem... Já za to dostávám pokuty, no, hrozný. Tak. A naprosto, že seš pro, jo, jako abych dostával pokuty. Naprosto oprávně, protože telefony by měly zůstávat v šatnách, protože do práce to nepatří. To, že ty na tom neumíš, tak ty vole, nemáš tam žádný ty hry, sociální sítě, filmy a tak, tak to nemůžeš takhle házet na všechny pak. Ne. Hele, já ti řeknu, víš, jak to vidím já. Každý, kdo je v práci, tak by měl pracovat a ne čumě na telefon. Hele, víš, jak to připadá mě? Mě může nejvíc nasrat, když jedu někde po silnici a vleze mi tam prase, který čumí do telefonu. Divočák s telefonem. Ne, to jsou ty... Lidi jako jo. No samozřejmě. Hele, a víš, jak to připadá mě s tou prací? Jako kdyby, vole, v době kamenný řekli, chlapi, jestli z vás někoho uvidím, vole, v ruce se šutrem, tak jste bez prémí, vole. Bez kusu mamuta. Ne. Je doba mobilní, takže všichni mají telefony. Uvidím vás v ruce s telefonem, jste bez prémí a je to naprosto oprávněný. Toho názoru jsem já a to nejsem žádnej blbeček, který prostě by byl proti pokroku. Prostě... Jo, tak teďka se vůbec tak neprojevil. Prostě do práce telefon nepatří. Já ty ve, co když jako máš děti, práci, rodinu, máš pracovat, a vole, a ne, holky ti píšou, do telefonu. Tak musíš si to zorganizovat tak, aby s tím tu práci neposral. Když ti holky píšou, tak holky by měly vědět, kdy ti mají psát. Prosím tě, zvíš, jak to funguje. Protože... Znáš ženský? No, bohužel. Nebo ti končí aukce na aukru, vole. Tak by se ten prodejce neptá, jak makáš. No, no nic, nějaký hezký to zamávání, pozdrav naše diváky. A Cezar. Tak, to je Pepa, můj táta, dneska jsme 71, tak čau.